Takže já vás vítám u dalšího videa a tentokrát se podíváme na to, jestli se vyplatí koupit West Balkans DLC. Takže já bych toto video rozdělil vlastně do takových úseků, a to jsou, co DLCčko vlastně přidává, potom že plusy, minusy a nakonec, jestli se tohoto DLCčko vyplatí. A začneme, co nám tohoto DLCčko přidává. A začneme zeměmi jako Albánie, Bosna, Hercegovina, Chorvatsko, Kosovo, Černá Hora, Severní Makedonie, Srbsko a Slovinsko. Takže to máme celkově 8 zemí. Dále tady máme 14 prozkoumatelných měst, jako například Split, Bělehrad, Tirana, Podgorica a tak dále. Ale těch měst je tady celkově 30. A ještě nesmím zapomenout na cesty, jako dálnice, klasické silnice, úzké horské cesty, serpentíny, cesty ve městech a nakonec skryté cesty. Dále tu je nespočet přechodů a hranic a je jich jakože fakt hodně. Potom 15 vyhlídek a 20 ikonických památek, u kterých se můžete vyfotit. A také nesmím zapomenout na krajinu, protože tu najdeš hory, lesy, menší města i vesnice, mosty a řeky, také jezera a doly a pořád se ta krajina mění. A působí to víc autenticky. Zatím tady všechno vypadá docela dobře. Krajina, města i cesty. A teď jde o to, jestli se tohoto DLCčko vyplatí. Takže se vrhneme na plusy nebo výhody a minusy, nevýhody. Takže se vrhneme na výhody. Za mě určitě velký plus ta rozmanitost těch cest a krajiny. Vlastně není to jeden typ krajiny pořád dokola, což se mi hrozně moc líbí. Vlastně chvíli jedu přes hory, pak lesy, pak se dostanu do menších měst nebo vesnic a serpentín. Vlastně jak jsem říkal, tak jsou další věc ty cesty, není to jenom o dálnicích, jak na základní mapě, i když tam se jako taky najdou hezké cesty. Často se v tomto DLCčku zpomaluje kvůli hranicím, poplatkům, za silnici a kontrolám. Tak velké plus musím dát skrytým cestám, protože se tady vyskytuje velké množství skrytých cest a takých úzkých cest. Taky jsem dělal video, kde jsem měl problém v takové úzké skryté cestě. A další plus jsou ty vyhlídky, jak jsem říkal, a celkově ty výhledy z cesty, protože je tu dost míst, kde můžete zastavit a kouknout se kolem sebe na hory, údolí, města, dálnice a horizonty. Ještě musím zmínit, že se to dá propět i s ostatními DLCčkami, jako Going East, Road to the Black Sea, Řecko, Itálie a dá se tady propojit s tou základní mapou. Takže pokud nemáte žádné mapové DLCčko, tak nemusíte kupovat další DLCčka, abyste se do West Balkans dostali. Tak a teďka se vrhneme na výhody nebo nevýhody, protože nevím, jestli je mám dát do plusu nebo mínusu. A to jsou hranice, poplatky za silnice a kontroly. Je jich tady jakože fakt hodně těch kontrol, takže každý hráč to může mít nastavené nějak jinak, prostě kdo nechce furt zastavovat a kdo chce furt zastavovat. Tak a teďka se vrhneme na nevýhody. Jak jsem říkal, tak to jsou vlastně ty úseky, kontroly, mýtné brány a tak, takže tam se vlastně musí skoro pořád zastavovat. Potom nějaké části té mapy tak vypadají trochu jednodušeji nebo méně detailní než jinde, ale to se vyskytne jenom objediněle, takže to není až tak hrozný. A potom vlastně ještě pro někoho může být trochu problém s orientací, hlavně v menších městech, nebo když se vlastně napojete na složitější křižovatky a dálnice. A potom ještě třetí věc, tak trochu občas se špatně odhaduje čas jízdy, i když to jako na mapě nevypadá daleko, tak kvůli tomu terénu a silnicím tak to trvá mnohem díl. Tak a teď vám řeknu, jestli se tohoto DLCčko vyplatí, a nejdřív se koukneme na recenze. Víte, že toto DLCčko je za mě nejlepší, je lepší než Nordic Horizon a lepší než Řecko, OK. Doporučuji koupit spíš ve slevě, já to koupil za 8,99, OK, takže doporučuji, je to moc pěkné. A koukneme se na zápory, takže každou chvíli je tam brána, jak jsem říkal. Takže zatím to vypadá, že se tohoto DLCčko lidem líbí. Protože vlastně všechny recenze jsou velmi kladné, nedávné recenze spíše kladné, takže to vypadá, že to je fakt dobré DLCčko.
A teď vám řeknu, proč jsem si toto DLCčko koupil. Já jakožto aktivní hráč Eurotracku. Přímě jsem chtěl něco nového, už jsem měl většinu mapy projetou a chtěl jsem změnu. Něco, co nebude jen další dálnice, ale spíš zajímavější jízda. Taky mě lákalo prostředí, protože Balkán je dost odlišný od zbytku mapy a chtěl jsem jakoby víc chillu. A co jsem očekal od tohohle DLCčka, tak se vlastně splnilo. A teď část, na kterou jste všichni čekali, a tou je, jestli se toto DLCčko opravdu vyplatí. Že toto DLCčko doporučím lidem, kteří už mají skoro celou mapu projetou, nebo dokonce celou, a lidem, kteří chcou něco nového a nechcou jenom jezdit po dálnicích, a chcou klidnou a techničtější jízdu. Teď za mě, pokud chcete změnu a baví vás trochu náročnější jízda, tak se West Balkans DLC opravdu vyplatí. A to je za mě všechno, takže klidně napište do komentářů, jestli jsem něco vynechal, nebo jsem udělal někdy nějakou chybu a co si o tomto DLCčku myslíte vy. Takže děkuji za sledování, já se s vámi loučím a nashledanou.